to go up, you try to go down, you turn around to face a wall so you can face yourself realize. Ahoj, vítejte na Checkvestry, poslední prázdninové konferenci věnovaný úžasnému seriálu My Little Pony. Pojďme se podívat dovnitř, jak si to všichni užívají. Tak na tuhle chvíli jsme čekali dost dlouho, tak doufejme, že to bude stát za to. Rainbow Dash. Chrysalis. Photo finish. Octavie. Lidi jsou fantastický, seznámila jsem se ze strašnou spoustu lidí z různých zemí. Môžem povedať, že na mojom zozname veci, čo som chcel v živote spraviť, si dám ďalšiu paličku. Lady. We are all going to die. No, I'm kidding. It's gonna be fine.